Hodně lidí to nadšení do aut nechápe, asi nikdy nepochopí. A vždycky to pro mě bylo víc než jen auto, který mě dostane z bodu A do bodu B. Baví mě dávat autům svůj vlastní podpis, upravovat si k obrazu svýmu a nějak se dostávat k té vizi, kterou mám vždycky v hlavě. Protože většinou, když jsem koupil auto, tak jsem měl nějakou představu, jak by mělo vypadat. A s tím jsem do toho šel a k tomu se postupně dostávám. Několikrát jsem si říkal, že to prodám, že se na to vykašlu úplně a nechám si jedno jediné auto, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně stavět ty auta a trávit s tím čas je to, co mě dělá šťastný, upravovat to a potkávat ty lidi, kteří mají stejný zájem jako já a zápal pro něco, tak to je to, co mě tam baví. A není to jen o úpravách, je to o propojení s tím autem, o nějaký citový vazbě a především o vzpomínkách, který díky těm strojům dokážem zažít. V tomhle smyslu je pro mě nejdůležitější té trojka, protože nikdy nezapomenu na ten moment, ten první, kdy jsem vlastně to auto koupil, svezlo se to z podvalu a já jsem ho parkoval, byla to má. A jak to okno je blízko u sebe, nebo jak ho máte v úrovni jakoby hlavě, je fakt kousíček, tak tam byl vlastně pavouk a já nemám rád pavouky, takže jsem skákal z toho auta. Na to nikdy nezapomenu. A to byl takový první moment, který mi utkvěl v paměti jako a s tím to mám spojený. Ale je jich daleko víc, těch vzpomínek, protože jsme jeli po Evropě, sundávali jsme třeba drona ze stromu, asi 3 hodiny, káceli jsme strom, nad roklí, prostě nezapomenutelný moment, hodně důležitý. To jsou skvělý a horší momenty, které vytvářejí příběh toho auta a já jsem za ně hrozně rád, protože tím pádem to auto pro mě má daleko větší hodnotu a mám ho prostě rád. Díky autům jsem poznal neskutečně moc zajímavých lidí, který mají zápal pro stejnou věc, jako mám já. A každý z těch lidí má vysněný auto, který bych chtěl jednou mít. Před rokem jsem ještě měl vlastně 6, s kterou jsem si splnil x věcí a který jsem si přál mít na autě, ať to byl vzduch, vlastně střílení, plameny z vejfuku, nějaký výkon, já jsem nikdy neměl takhle silný auto. A stejně tak rychle, jak jsem to auto postavil, tak stejně tak rychle mě opustilo to nadšení pro to auto. V tu dobu si kamarád kupoval své vysněné auto, Nissan GT-R R35, a jsem neskutečně rád, že si vybral právě mě, s kterým tam jel, protože v tu chvíli, kdy on si do toho poprvé sednul, tak jsem přesně viděl tu radost v jeho očích a to nadšení pro to, který jsem potřeboval zažít taky, protože to jsem měl tenkrát jenom u té trojky a tam jsem pochopil, že je čas na změny. Tím se dostávám k tomu vlastně, že asi dělám něco špatně, protože mám vlastně 3 sady Porsche teďko a nemám žádný Porsche. Takže snad se k tomu jednou dostanu, no. Že budu mít Porsche 911. Doufám. Někdy. Třeba. No more talking about it. The way it is, the way it is. It's no mystery. There's no getting around it. When you're here, when you're here. To jsou ty auta, u kterých si představuješ, že jezdíš po ulicích, který znáš, i když reálně si v tom autě nikdy neseděl. Ale ten pocit je tak jako reálný, že si to dokážeš vytvořit v hlavě a sbíráš třeba modely, nebo si koupíš kola z toho auta. A to jsou přesně ty kroky, kterým asi podvědomně zatím jdeš, ale v tu chvíli je nevnímáš. A to není jen o autech, to platí úplně ve všem, protože když si to tady dokážeš představit, jsi odhodlaný se zatím jít, i když ti ostatní říkají, že to nemá smysl, nemá to cenu, nebo že to nedokážeš, tak je dost pravděpodobný, že se sen stane realitou.